Čau, vidíme se po pár dnech od té doby, co jsme se bavili, jestli Hacker Kongres bude offline, online, jak jsi vlastně řekl, kdo všechno tady přijede, kteří zajímaví lidi. Jak to hodnotíš? Ja som príjemne prekvapený a špeciálne som prekvapený kvôli tomu, že dopadla tá online verzia, pretože my sme až do posledného týždňa nevedeli, či pôjdeme online alebo nie, pretože to online vysielanie bolo relatívne náročné aj na energiu, aj na peniaze a tak ďalej, takže sme nevedeli. Ale teraz viem, že to bolo to najlepšie rozhodnutie, ktoré sme mohli spraviť a každý deň zažívame veľmi pozitívnu spätnú väzbu od všetkých ľudí, ktorí sú online a môžu si v plnej kvalite užiť samotný kongres. Skvěle. Ja som sa pred chvíľkou bavil i se Sodomákem o tom, takže říkal, jak to vlastne vypadalo, jak to bolo relativně těžké sa jako rozhodnout a tak dále. Takže som rád, že to vlastne vyšlo bez nejakých väčších výpadků. Co se týče speakerů, dorazili všichni nebo měli problém někdy? Dalo by sa povedať, že došla väčšina, nejakí speakery nedorazili kvôli tomu, že mali nejaký úraz. Alebo kvôli tomu, že potrebovali, napríklad Paul Rosenberg potreboval vlastne špeciálne pozvanie od Českej republiky a to sa nám nepodarilo vybaviť. Dokladujúc, že je to užitočná osoba pre záujmy Českej republiky. Takže vlastne všetci, ktorí mohli, tak dorazili a sme príjemne prekvapení, že došli aj ľudia z krajín, kde je problematický návrat. To znamená, že budú musieť ísť na COVID testy alebo do povinnej karantény, alebo do povinnej karantény, keď sa vrátia naspäť. Takže aj napriek tomu, to sa týka napríklad našich účastníkov zo Švajčiarska alebo aj Nemecka, a napriek týmto obmedzeniam tí ľudia sa rozhodli fyzicky prísť a zúčastniť sa tohto kongresu. To je skvelé. No a bylo tady něco zajímavého, nějaké třeba highlighty, které by si zmínil, nějaké zajímavé události nebo Ja som bol napríklad prekvapený akurát včera, lebo vlastne včera o 7:00 večer som uvádzal našho najpopulárnejšieho pravidelného speakera, a to je Smuggler. Ten mal prednášku, ktorá sa volala Black Market Logistics a de facto tam hodinu vysvetloval, akým spôsobom je možné vlastne, aké sú moderné spôsoby doručovania napríklad kokainu. Takže toto prebiehalo o 7:00 večer včera v štúdiu 1, bolo tam veľa ľudí. V tej istej dobe v inštitúte v kryptoanarchii prebiehala ďalšia prednáška. Tú prednášku robil Jay Stark, ktorý vysvetloval, akým spôsobom si ľudia dokážu vyrobiť veľmi účinnú zbraň z verejne dostupných dielov. To prebiehlo v druhej prednáškovej miestnosti a v tretej prednáškovej miestnosti ten istý čas mal prednášku Keto Miner, ktorý mal prednášku o tom, ako môžete sa svojím celým biznisom vlastne zmigrovať do crypto only a vlastne ako používať Bitcoin Pay server a ako používať Lightning platby a ako vlastne celý svoj biznis presunúť z fiatu do krypta. A ešte súčasne, okrem týchto troch speakerov, ktorí prebiehali všetci naraz, tak v našej telke hcpp.tv ešte prebiehal živý rozhovor s Davidom Friedmanom, človek, ktorý vlastne na svete najviac vyvinul a rozšíril koncept decentralizovaného súkromného práva bez štátu. Takže on vlastne hovoril zase o tom, že prečo potrebuje decentralizované od štátu nezávislé súkromné súdy. A toto všetko prebiehalo od 7 do 8, čo ti hovorím. Takže to je len taká ukážka toho, že o čom vlastne ten kongres bol a aké témy vlastne pokrýval. A tak no. Jako určitě, byly tady jednak zajímavá témata i pro běžné lidi, taky takové, dá se říct, na hraně trošku. Nicméně dělá to ten kongres určitě zajímavým a každý si vybere, co ho zajímá. Já si právě myslím, že je veľa konferencí, které jsou schopné vlastně tyto témy na hraně nějakým způsobem zprostředkovat tomu publiku. A já si myslím, že je to i důvod, proč jsme svým způsobem originální a proč vlastně na tento kongres cestují lidé z celého světa. Čo sa týka napríklad online vysielania, tak sme riešili napríklad pripojenie ľudí z Nového Zelandu a z Austrálie, ktorí si kúpili online lístky a chceli byť pripojení. A nás sme riešili presne časové zóny, lebo keď vysielame online my, tak vlastne vtedy spia alebo majú inú časovú zónu a tým pádom sme riešili, či to bude archivované, či k tomu budú mať prístup a tak ďalej. No a co sa týče, kolik ľudí tady prošlo, môžeš říct?
No, máš nějaké čísla? Úplně přesné čísla nevím, ale predali jsme takmer polovicu lístků, kterou jsme predali vlastně minulý rok, to je okolo 200 lístků, myslím. Ale bylo tu veľa pozvaných lidí, veľa speakerov, veľa speciálních hostí, různí lidé, kteří filmári například robíme ještě dvě premiéry filmů. V piatok byla premiéra podle mě úžasného slovenského filmu o československé kryptokomunitě, který se volá Libertas. Ten film určitě odporučám pozrieť. Je to film, kde jsem byl prekvapený kvalitou toho filmu, že je to film, který by podle mě kľudne mohl být ísť na Netflixe. Je tam nějaký príbeh a vlastně slavné osobnosti kryptokomunity v Československu se k tomu filmu vyjadrují. A jsou tam i anglické titulky, takže ten film může jít na Netflix. A dnes, myslím, že o 7. v Studiu 1 bude tiež premiéra nového filmu, který se volá El Caracol, po anglicky The Snail, po česky Slímak. A je to film o anarchistickom hnutí v mexickom štáte Chiapas. Tam sa totiž stala taká vec, že vlastne obyvatelia nejakého mesta boli znechutenými miestnymi skorumpovanými politikmi. To si dokážu predstaviť. Napojení na miestnu drogovú mafiu, tak vlastne z toho mesta vyhodili všetkých politikov a všetkých ľudí, ktorí tam riešili nejaké drogy a vyhlásili si de facto anarchiu, vytvorili si vlastnú domobránu a prevzali kontrolu nad tým mestom a funguje to tam nadštandardne dobre. Jo, tak to je zajímavé, to by si měli podívat. Takže o tom bude ten samotný film, o tom anarchistickom hnutí, ktoré vlastne prebieha v Mexiku a veľa ľudí o tom nevie, že niečo také sa deje. Natočil to Amin Rafi, to je náš pravidelný speaker iránskeho pôvodu vlastne, takže. Pecka. Tak jako je to neskutečně nabité, já jsem se strašně bál, jestli to bude nebude, jsem rád, že se to odehrálo, že se podařilo prodat těch 200 lístků, což si myslím, že vzhledem ke koroně. Tak, že my jsme prodali 200 lístků fyzicky a dalších 200 online. Jo, takhle, ještě online. To znamená, že myslím si, jakože musím se volit na přesné čísla, ale dalo by se povedat, že zhruba, že máme možno také predané, takým predám slovisko ako iné kongresy, jo. Len polka je akože online. Takže sa to takhle povedlo. Takže ja by som si chcel poďakovať špeciálne vlastne všetkým ľuďom, ktorí si tie lístky zakúpili a ktorí nás podporili, pretože špeciálne tento rok bol extrémne náročný a vzhľadom na tú neistotu a neustále meniace sa pravidlá, tak keby nás títo ľudia nepodporili na tých lístkoch, tak ten kongres nie je vlastne. No, takže som extrémne vďačný všetkým ľuďom, ktorí nás podporili buď kúpou toho fyzického lístka alebo virtuálnym priestorom, alebo až je sponzorom samozrejme, bez nich by to nebolo. Tak díky moc a jdem si to dál užívat. Jasné. Ahojte. Čau. Tak čau, fanoušci kryptomagazínu a žraloku. Máme tady Martina Fischera, artist. Ahoj. Který dělá plakáty, úžasná grafika. Ručně děláme? Sítotiskem, ručně dělaný. Nejdřív to navrhnu a pak to vytisknu. Jak vlastně jsi spojen s Hacker Kongresem, na kterém aktuálně jsme? No tak já jsem jeden ze zakladatelů Paralelní polis a od začátku dělám grafiku k celému projektu. Navrhnul jsem logo a udělal jsem vizuální tvář Paralelní polis. A vytvářím i každý rok vizuál kongresu a zabývám se grafikou na téma Bitcoinu a krypta a kryptoanarchie vlastně jako full time. Je to... Co se týče té grafiky, kterou vám neschválili a díky tomu máte teď ten hezký nápis nad polis, to jsi taky dělal ty? Ten nápis jsem dělal, i tu grafiku jsem dělal. Takže jsi dělal obojí. Perfektní. To, kdybyste to neviděli, tak zkoukněte. Je to mezi fotkama v článku, tam polipte nám prdel napsáno. Asi tam najdete i vysvětlení, proč to tu nemusíme rozebírat. No a jak hodnotíš vlastně letošní ročník? Korona přece jenom tomu dala trošku na frak? No je to tichý, je to ještě komornější, než to kdy bylo a vlastně je to fajn, ale už se těším, až to bude zase jak to bylo, jestli to vůbec bude nikdy. Jasně, až to bude moct být zase v plným proudu. No jasně, bylo to jako, je lepší ty lidi potkávat naživo, než přenášet online, i když to samozřejmě dalo nový rozměr kongresu a je to zajímavý. No. Na co se týče obrazu, kolik takový jeden, nebo plakát spíš teda, kolik to vyjde?
Kolik to vyjde? No tak vyjde to nejdřív třeba 14 dnů skicování, pak to vyjde 14 dnů dělání toho finálního vizuálu a pak to třeba týden tisknu. Mm-hmm. A dělám edice maximálně 40 kusů, je to všechno tištěný sítotiskem, postupně barva po barvě a cena je od 3 do 4 tisíc, mm-hmm. ale včetně poštovního, protože mám, protože prostě rozesílám po celém světě, tak jo. Je to, teď jsem vlastně dal poštovní zdarma, zvedl jsem cenu na 4 tisíce, protože jsem přešel k UPS, já to takhle rozebírám, protože jsem chci dospět k tomu, že jsem posílal s Českou poštou a ty zásilky šly třeba 6 měsíců do Ameriky, jo. Tak ty lidi byli nervózní, já jsem byl nervózní, tak to prostě... Pak jim ještě z toho došel salát místo. No, paka. To se nestávalo, ne. Ale někteří se ztratili a bylo to prostě, pošta nefunguje, no. Jasně. No a ještě mě zajímá, jak seš na tom, dejme tomu s prodejem. Vím, že třeba rok, dva zpátky jsme na to koukali, nebo jsme se o tom bavili. Bylo to takový, že se to dalo, zvedlo se to třeba od té doby? Ale je to přímo uměrný tomu, jak vlastně se promuju na Twitteru, nebo jak prostě dělám twitterovou komunikaci. Celá ta scéna, ta krypto scéna je na Twitteru a mně se podařilo opustit Facebook a už jsem plně v Twitteru a vlastně čím líp na tom pracuju, tak tím líp prodávám. Když jsem v létě byl měsíc nemocný, tak najednou jsem nebyl na Twitteru, všechno spadlo a od srpna jedu znova. Jako no. Jsi schopen říct, kolik jich tak prodáš měsíčně? Jestli to jsou jednotky, desítky? Ne, nebo... jsou to spíš jednotky. Jo. Je to tak kolem 5 kusů, nebo někdy, když je líp, tak 10. Jo. Když se mi podaří udělat super tisk, tak jich prodám najednou 20 a je to hit. Jako, no, ale... Mně se strašně líbil ten dinosaurus, ten je takovej epický. No, ten je vyprodaný. No. Ten je vyprodaný ten šel, těžcou, že? No, tam je poslední kus a ten jsem dal drahý. A ten je za kolik? Teď ho mám za asi 500 dolarů. Slušný. No. Tak doufáme, že se prodá, ten je fakt krásný. No. Se mi no a plánuješ něco zajímavého teď v dohlednu? No, teď se trošku soustředím na NFTčka, i když to je jiný obor než je Bitcoin a já pociťuju nějakou jako schizofrenii v tom, tak nakonec je to tak jako velký movement, že jsem si řekl, že to nemůžu jako ignorovat. Mm. Takže teď dělám na NFT projektu, který budu příští týden dávat na Rarible a na to se docela těším. Jestli jenom zhrneš pro ty, co netuší, co je to NFT? Jo, NFT je grafika, která je vlastně uložená na Ethereovým blockchainu a ten, kdo si ji koupí, tak ji zároveň potom může prodat, dá se s tím obchodovat a je to vlastně nejlepší umělecký trh, protože i ten umělec bere z těch druhotných prodejů nějaký procenta a prodávají se tam prostě gify za jako extrémní ceny, řekněme 100 000 dolarů. A nebo taky za jednotky korun, jo, tam je prostě, a ten Rarible je, tam může každý uploadovat cokoliv, pak jsou další servery, který si s tebou komunikují a dovolí ti, že u nich můžeš, tak je to větší prestiž, ale tenhle Rarible, to je jungle, jako to je prostě. Pecka, už jsem taky viděl jeden, tuším, když jsem byl u tebe v ateliéru, na plynárně, když tak můžete taky zajít kouknout, jak to vypadá, určitě vám dáme i pod video nějaký odkaz. Na Martinovu tvorbu, tak jsem rád, že se tady zastavil na rozhovor a já ti děkuji za rozhovor. Se zase uvidíme. Uvítáme tady Olgu Berševa, která pomáhala s Hacker Kongresem. Zeptáme se jí, co vlastně dělá a s čím tady pomáhala. Tak co byla tvoje největší náplň tady na Hacker Kongresu? Tento kongres pomáhám s koordinací zahraničních médií. Mm-hmm. Vlastně mám na starosti mediální partnerství, včetně kryptomagazínu, těch stávajících našich partnerů a těch nových zahraničních. Třeba máme mezi partnery německé portály Bitcoin, mm-hmm. BTC Echo, Crypto.de a další. Takže hodně těch evropských portálů se k nám letos připojilo, včetně třeba Bitcoin Magazine. No o to se starám letos. Mm-hmm. Je to velkou ctí pro mě dělat takhle Propolis. Je to už třetí kongres pro mě. Minule jsem tady zastupovala české směnárny a trading platformy. No a letos se mi podařilo dostat do toho organizátorského týmu a vlastně je to velká radost pro mě, že takhle můžu to nějak jakoby zažít úplně jakoby zevnitř. Tak to je perfektně. Jak vlastně tuhle tu akci hodnotíš? Protože minulý rok bylo to narvané lidma, pamatuju si, teď máme korunu, já jsem se trošku bál, jestli vůbec tenhle event bude offline, protože mně to přijde, kdyby to bylo online, tak to ztratí úplně kouzlo. Jak to hodnotíš letos?
Já si myslím, že se nám podařilo přijít s docela novým formátem, tak jak Hackers Congress Paralelní Polis má letos. Je to kombinovaný formát takový. Tam jsou tři jakoby vrstvy toho kontentu. Za prvý ten HCPP TV, to je úplně jakoby zdarma content. To je super, toho jsem koukal, že to kluci skvěle zvládli, ano, že prostě streamy fungují. My máme 30 youtuberů a podcasterů těch globálních, které s námi spolupracují a dělají na tom. Je to 58 hodin maraton kontentu, každý se na to může podívat, pak tam je další vrstva, jsou to technologické workshopy, takže lidi se můžou dozvědět, jak na Bitcoin, jak zajistit svoje počítače a tak dále. To je připravený ve spolupráci s českýma jakoby kryptocelebritama, Alena Vranová, Max Hillebrand, všichni na tom jakoby na tom dělali a to je jakoby druhá část toho kontentu, která je zpřístupněna s tím online lístkem. No a pak samozřejmě ten fyzický event, podařilo se nám jakoby zachovat tu atmosféru. Sice je to menší, asi tak čtyřkrát menší než obyčejně. Co jsem slyšel, tak 200-300 lidí tady bylo, což jsem nepředpokládal. Já jsem se bál, že to bude třeba kolem stovky, tak podle mě to číslo je zajímavé. Počkejte se. My to ustřihneme některé věci, jo? Já myslím, že nebo ne? Ne. Je, na. OK. Jo, 200 lidí tady určitě máme. No a když se někdo chce setkat v Praze a pobavit se o krypto, potkat se s lidi, kteří mají stejný mindset, tak to se někde to se nedá zabránit. Překvapivě máme tady zahraniční hosty, nejenom jakoby Češi, Slováci. Hodně lidí z Německa máme, z Velké Británie. Takže je to menší verze toho kongresu, ale furt je tady ta atmosféra. Je to krásný. Atmosféra je skvělá, můžu určitě potvrdit. No a když se teda dostaneme k tomu, to, co ty vlastně děláš mimo Hacker Congress? Já spolupracuji s českými startupy a společnosti, které dělají jakoby v oboru krypto. A mám jednu společnost z Brna, Cryptomood, která jakoby dělá nástroje pro tradery, sentimentální. Už jsme i Cryptomood, vlastně máme článek, můžete zkusit vyhledat. To je velmi zajímavá aplikace, kde uvidíte vlastně, jak je nálada na trzích, kterou vlastně monitorují, jestli to tak je správně? Dá se. Je to nástroj pro vydělávání více peněz pro tradery. Ale to každý musí ještě, musí to otestovat. Práci pro ten paralelní polis, to je pro mě jakoby volantérská práce, protože paralelní polis mám ráda. A myslím si, že ty hodnoty, které polis v sebe má, tak musí se šířit do světa. Právě v tom vidím, že jsem pro polis v tomto směru přenosná. Že můžu to jakoby vzít a vyndat to nějak prostě ven, šířit to ven s tím svým kosmopolitním mindsetem. To je skvělé. No ještě něco, co bys dodala třeba ohledně své práce, nebo pro co ještě tak jako děláš třeba v běžném čase? Zajímáš se jenom o krypto, nebo i o něco jiného? A nebo musíš třeba pracovat ještě v nějaké jiné práci, aby krypto bylo jak kdyby koníčkem, nebo je to full time pro tebe krypto? Krypto rozhodně nejenom mým koníčkem, už je to součást, velká součást mého života. Jsem takový fanoušek decentralizaci, digital freedom. A teď jsem si všimla, že vlastně skoro nečtu normální zprávy. Pohybuji se furt jakoby ve světě krypto. Takže krypto. Pořád super. Krypto. Jsem 100% krypto. Tak perfektní. Máme tady dneska na Hackers Kongresu Sodomáka. A čím si tady vlastně předpokládám, že v polisi takřka denně, asi si tady s něčím pomáhal. Co se týče organizace, pomáhal si nějak, nebo nějakých technikálí a takovýhle věci? No tak tím, že jsem v zásadě jako zodpovědný za to, aby to nějakým způsobem proběhlo tak, jak to proběhnout má, nebo tak v zásadě jako pomáhám jakoby se vším a jako moje hlavní činnost je řešit nějakých jako technických věcí, jako aby to vůbec fungovalo. Takže třeba i streamování, nebo to řešit? Streamování, vlastně všechno. Bylo to nějak složité udělat ty streamy, protože já vím, že s tím je vždycky problém, je na to potřeba drahá technika, relativně nevím, jestli nějaký software. Spíš jako problém byl spíš v tom, že my jsme do poslední chvíle jakoby úplně nevěděli, v jakém formátu to všechno bude, protože my jsme věděli, že kongres bude, to jsme se rozhodli, že prostě ho udělat musíme. A
nevěděli jsme, jestli bude jenom online, jenom on-site, nebo obojí. Mm-hmm. A vlastně ten formát, to, že to bude obojí, se definitivně rozhod někdy v pondělí, tuším. Jo, takže a problém v tom, že jako vlastně otestovat všechny ty věci, bylo na to strašně málo času, takže dost věcí se v zásadě testovalo ostrým provozem. No a nějaké výpadky byly, nebyly? Já jsem si zatím moc nevšiml, jako že by to spadlo? Myslím, že nějaký, jako jo, jasně, jako vždycky jsou nějaké jako technické problémy, ale pokud vím, tak nebyl žádný jako výraznější, jo, jako párkrát prostě se stalo, že někdo někoho neslyšel, nebo tak. A lidi jako, by prostě byli půl dne bez streamu, něco takového. To se nestalo. Jasně, no, tak bohu díky, jako taky jsme zkoušeli streamovat a ono, když je tam něco, co se může pokazit, tak se to zásadně vždycky jako pokazí, jako i zákon schválnosti. No a co se týče, dejme tomu, nějaké jejich... Co vlastně děláš? Ty seš koder nebo hacker? Spíš hacker. Spíš hacker. Ne, jako moje jako profese je ta IT security. Mm-hmm. Nicméně teď jsem vlastně od července, jsme se rozhodli, že trošku přenastavíme fungování paralelní polis, takže já už jsem teď jako full time v paralelní polis společně s Palou Ptákem a Romanem Týcem. My tři máme vlastně zodpovědnost za celou paralelní polis. Takže konečně je to takový, že prostě jsou tři lidi, kteří to nějak jako řídí, že už to není prostě 12 lidí, kteří se na něčem neshodnou, jestli tomu správně rozumím. Tam není problém ani v tom, že 12 lidí, kteří se na něčem neshodnou, spíš o tom, že je potřeba hodně věcí řešit na denní bázi. Mm-hmm. A tak, jak to fungovalo vlastně doteď, tak my jsme se scházeli oficiálně jednou za měsíc. Mm-hmm. A v tom formátu to už prostě jako dál jako nešlo úplně udržet. Takže chtěl jsem se zeptat, jestli se tím jako dá uživit jenom čistě takovým jako hackingem. Asi předpokládám, hackingem že jo. Se uživit dá. Jestli se dá uživit paralelní polis, hele, zeptej se mě za půl roku. Jako zatím jsem za těch 6 nebo 7 let paralelní polis Je to drahý koníček, jo, bych řekl. Je to jasný. Takže se dá živit hackingem. No, hackingem. A je něco, co bys mohl říct, třeba nějaký tvůj hack, takovej nějaký zajímavý, co bys mohl říct lidem? Co se ti třeba povedlo hacknout, nebo testovat něco zajímavého? Jestli je něco, co bys mohl říct takhle veřejně? No, právě přemýšlím, jako co by se dalo říct, jako z tý profesní, víš co tam, to je problém v tom, že jako vždycky podepíšeš něco, co, že jako to. Můžu vlastně říct asi pozitivní zkušenost, měli jsme na testování systém do aut, prostě komunikační, a tím, že se objevovali hodně hacků na auta, kdy prostě útočník byl schopný jako převzít vlastně v zásadě kontrolu nad celým autem. Takže to byly nějaké chytřejší auta než nějaké oktávky, nebo dá se říct i tyhle z ty auta už se nebudu určitě zmiňovat žádné značky. On v zásadě dneska už asi jako většina aut tak mají nějaký vnitřní systém, kde je to prostě jako počítač jako všechno. Takže má tam to auto, má svoji vnitřní síť a podobně. A já musím říct, že jsem byl docela překvapený, že to, co jsme testovali, byla to jedna z těch větších značek, nebo to nadnárodní. Takže ta security tam byla poměrně dobře vyřešená, že bylo vidět, že už ten celý systém, jak ten software, ten hardware, už byl dělaný s tou myšlenkou, že to má být prostě bezpečný. Byly tam věci, které se určitě dej vylepšit, ale... Takže úplně pruser to nebyl. A účastníš se třeba nějakých takových hackerských soutěží, kde třeba je nějaká odměna za to, že když to hackneš, tak to získáš, nebo? Ne, jako... Jasně. V zásadě se nechávám najímat. No a je něco, co bys mohl říct třeba tady v paralelní polis, co tady tak na denní bázi děláš, když seš tady, dá se říct, full time?
Hele, je to, ono je to v zásadě taková jako manažerská činnost, což když jako o tom mluvím, tak mi to zní úplně jako příšerně, protože jako moje, o to ani nejde, ale jako, jako můj sen nikdy nebyl být ty vole manažer, jako, nemám tyhle ty ambice, jako, nemám potřebu, jako, to je vlastně jako i o tom, to souvisí se jako vůbec myšlenka parní posy, já vůbec nemám potřebu teda řídit něčí životy, něčí, to, ale je prostě potřeba jako řešit jako řešit bez toho věci, to asi jako, úplně nejde. No. Nejde řídit organizaci jako parní polis jako chaoticky, bez nějakého plánu a bez nějakého rozhodování. Někdo vždycky musí být někdo, kdo převezme zodpovědnost za něco. Okay. Perfektní, tak díky moc za rozhovor, doufám, že se zase brzy uvidíme a mějte se, čau. Díky, ať se daří. Tady máme Pepu Tětka, který je relativně vidět v bitcoinové komunitě, ještě jsme vám ho nepředstavovali, tak dneska to napravíme. Tak čau Pepo, o co se vlastně zajímáš, nebo co je tvoje taková nějaká náplň v rámci krypto komunity? Čau, zajímám se o Bitcoin. Ale zajímám se i o ostatní věci, jako Ethereum, DeFi a takhle, kde k tomu přistupuji s čím dál větší skepsí, s tím, jak sleduju, co se tam děje v rámci takzvaného yield farmingu. Ale kdo sleduje třeba českou bitcoinovou komunitu, tak tady to asi ví. Čím se hlavně teďka zabývám, je psaní takových hlubších článků pro Bitcoinalza, kde máme tu sekci o Bitcoinu poměrně rozvinutou s Elkymem, tam píšeme různé návody a takový prostě historický zhodnocení Bitcoinu a tak dále. Během posledních měsíců jsem tam napsal v podstatě takovou sérii 5 článků, ze kterých jsem teďka sestavil e-book, který je dostupný zdarma na odlukapeněz.cz. A ten e-book se jmenuje Bitcoin, odluka peněz od státu. A to zní zajímavé. Že ten název je vše vysvětlující. Zní to zajímavě, určitě. Ja. No a co tvoje nějaká komunitní práce ještě, co se týče, jak se třeba zapojuješ do Parany Polis, v které teď aktuálně jsme na kongresu? Řekněme, že teďka posledních 7 měsíců jsem se úplně nezapojoval, protože jsem prostě nechodil úplně mezi lidi. Korona. Je to jasný, no. A jak se snažím pomoct tady té komunitě okolo Parany Polis je v podstatě nějakou publikační činností. Dělám tady na Hackers Kongresu rozhovory se zahraničníma speakerama. Napsal jsem nějaký PR článek předtím, v podstatě všechno to vychází na Finmagu. A tady to už dělám několik let, kdy píšu buď reportáž, nebo dělám nějaký rozhovory se speakerama a tak dostávám mezi tu mainstreamovější komunitu, která právě čte Finmag, to povědomí o Bitcoinu, o kryptoanarchii a o tom, co vlastně Parallelní polis dělá. No a zajímáš se spíš o programování nebo o nějakou ekonomickou část? Jako tím backgroundem jsem spíš ekonom, takže spíš třeba i tu knížku mám napsanou jako z ekonomického a historického hlediska. Co se programování týče, tak do toho se snažím tak nějak proniknout, protože spolupracuju taky s TopMunks, což je právě vývojářská společnost plná programátorů, tak trošičku se snažím, aby se tam něco přeneslo i na mě. A na co jsem třeba pyšnej je, že ten e-book jsem si v podstatě sestavil já. Je to HTML plus CSS, což jako pro programátora je to samozřejmě úplně ta nejelementárnější technologie. A webovku jsem si k tomu potom taky udělal sám, že jsem si stáhnul šablonu a to jsem si o tom upravil. Takže je to hodně jako noobovský přístup, ale já jsem jako prach zprostý ekonom pyšnej na to, že se mi aspoň tady to povedlo. Určitě zajímavý. No a jak třeba hodnotíš teď kongres, jako minulý rok tady bylo natřískáno, dneska je tady lidi trošku míň? Jo, těch lidí bych odhadl, že je tady tak okolo 100, možná trošku míň. Já jsem slyšel nějaký čísla, že třeba kolem 200-300, ale je to možná, co se protočí jako denně. Jo, to je možný, no. Počítám, že hodně lidí kouká taky na ten stream. To určitě. Každopádně těch lidí je tady několikrát míň než v minulých letech. Já to hodnotím relativně pozitivně, protože nemám úplně rád davy a jsem rád, když nemusím čekat 20 minut tady jako na baru. A je to takový jako sympatický větší meetup, kde se tady člověk potká jako se starýma známýma, líp se seznámí s lidma, který třeba neznal, protože se neztratí v tom davu. A jsem rád, že tady přijeli i lidi jako Peter Todd třeba, což jsem nečekal, že lidi jako ze zámoří se sem v tuhle dobu dostanou a budou ochotní tady jako trávit nějaký čas. Takže jsou tady naštěstí i lidi z Německa,
z Kanady a z dalších zemí, nejsou to jenom Češi. A super, jako má to takovou komornější atmosféru, působí to víc jako meetupy prostě před pár lety, ale možná to jako je dobře. Určitě to není špatný, jako já jsem zažil několik konferencí, které vypadaly jako, že to bude fail, protože to bylo strašně komorní, nakonec to bylo mnohem lepší, než kdyby tam byly jako tisíce lidí.